Jak se jmenuješ, chlapče? Tomas. Tomas Angelo, pane. Jdeme na to. Teď už to ví. Jo, kámo. Teď je to jistý. Pojďte. Viděla ses do posledního dole. Vyraz si někam se svou holkou. Díky, šéfe. Tak pijte, hoši. Máš holku, ne? Nechci, abys to vyhodil za chlasta, kurvy. Co? Ne, ale možná koupím něco hezkýho mámě. Hodnej kluk. A teď se běž napít. Nikdy nezapomeň, jaký to je pocit mít takhle nahráno. Vědět, že tě od hrobu dělí jediný cuknutí. Protože jestli se v tomhle městě ještě někdy objevíš, koupíš dvě do hlavy. Rozumíme si? Půjdu domů. Máš nějakou deku nebo něco? Sáru? Co jsem slyšel, ta žádný doprovod nepotřebuje. Slušná pravačka, to se musí nechat. Bože. Tommy. Hej, stůj! Počítám, kolikrát jsi mě zachránil, abych nedostal přes hubu. Ani nevím, jsem... Co tam děláš? To je ten chlap? To je ten, co zabil Billyho! Co jsem ti říkal? Takový štěstí nemáš, šmejde. Ne! Ani se nehni, Tome. Do prdele. A hele, Kristus Pán nám konečně procitl. Už jsem chtěla volat koronera. Promiň. Nějak se mi špatně spalo, zlato. Mně taky. Mlel si sebou celou noc. Tak jo, co si proved? Jsem jenom šťastný. Ještě aby ne, panáčku. Přemýšlel jsem... Vážně? To zavolám do novin. Že bychom si mohli všichni vyrazit na pobřeží. Vážně? Nemusíš do práce? S Pauly jsme si přišli na nějaký prachy. Ha, konečně mu vyšel jeden z jeho praštěných nápadů? Něco takovýho. Zbal nějaký věci, zajdu za Paulím a pak vás vyzvednu. Co mi to tajíš, Tommy? Nic. Jasně, s Paulím jste najednou zbohatli a teď chceš na pár dní zmizet z města. To mi nesedí. Jaký smysl mají prachy, když je nemůžeš utratit? O to nejde. Hýbeš se. Dokonce i když jenom stojíš. Jsi z něčeho nervózní. A nejspíš nevíš z čeho. To bude ono. Tak na to radši přijď dřív, než se k Paulímu dostaneš. Jen pro případ, že bys byl nervózní z něho. Pauli je v cajku, o to se neboj. Tak za chvíli tě tu čekám. Všichni musí něco jíst, ne? I zasraný policajti. Jen si být upřímnej. Několika lidem u nás můžu věřit, ale moc jich není. Jestli si mám vybrat mezi sebou a váma, tak ze svojí ženy vdovu dělat nechci. A držet při životě vás nevidím jako morální povinnost. Ale zkusím to. Vím, že se mi snažíte nakukat, že tady vůbec o nic nejde. No ale teď mluvíme o celý vaší kariéře. Ať už já skončím jakkoliv, živej nebo mrtvej. Vy budete ten, co rozlousknul
Morella a Sundaldona. Salieri bude váš odkaz. Nemyslete, že mě znáte, Tome. Salieri patří za mříži. Já vám pomůžu, pokud vy pomůžete mně dostat ho tam. To je celý. Tak to bude muset stačit.